A všem knihomalům, dneska je 6.6. A nebo že v klidu. Dneska je 6.6. Tohle video vychází v 6 hodin večer na YouTube a začíná nová knihankov éra. Tak, dobrý. Já se musím uklidnit, jelikož jsem fakt jako hodně nadšená. A jestli mě znáte dlouho, tak víte, co to u mě znamená, když jsem hodně nadšená. Jsem taky hodně šílená. Nicméně vítám vás moc u takového informativního videa. A toto video by mělo být jakoby pomyslným začátkem opravdu jako nové éry. A já nechci být teatrální, ale cítím to tak, opravdu tak cítím. A mělo by být zároveň takové jako informační. A chci vás informovat o tom, co vás čeká na novém Hero Hero kanálu, protože jsem založila nový Hero Hero kanál a některé věci, třeba i hodně ze svého soukromí, jsem vysvětlovala ve streamu. Dám odkaz do popisu videa. A ten stream trval jako několik hodin, takže tam toho bylo poměrně hodně řečeno. A asi některé věci naťuknu i tady v tomhle videu, protože se jim asi nedokážu úplně jako nějakým způsobem vyhnout. Ale chtěla bych, aby tohle video bylo samozřejmě kratší než ten stream a takové jako svěžnější, stručnější, ale znáte mě, já prostě moc neumím točit krátká videa, nicméně, abych šla podle nějaké struktury, tak mám tady jako papír s poznámkama, akorát vidíte, že to je na dvě A4 a ta jedna je ještě taková jako fakt hodně popsaná, doplňovala jsem tam průběžně ještě nějaké další věci. Takže si myslím, že se na to vrhneme, protože troufám si říct, že na těch papírech mám to nejdůležitější, akorát je toho hrozně moc, takže tam bude i taková trošku omáčka, ale tak znáte mě. Takže 6.6. v 6 večer tohle video vychází a ty šestky jsem si vybrala jako takové osudové. Pojedeme opravdu hodně ve znamení šestek a teď bych jenom velmi jako krátce pokusím se vysvětlila pro zrovna šestky. Tak já jsem přemýšlela i nad sedmičkama, protože sedmičky mám jako celý život velmi ráda. Mám prostě ráda číslo 7. Navíc se říká, že číslo 7 je šťastné číslo, číslo 6 je spíš takové jako ďábelské číslo a temné číslo. Nicméně si myslím, že ty šestky ke mně právě docela jdou, protože jsem taková hororovo temná duše. A hlavně ty sedmičky jsem taky nechtěla, protože to předplatné za 7 by mi už přišlo jakoby moc, takže jsem vybrala šestky. A šestka se odrazí ve strašně moc věcech, k tomu se dostaneme za chvilku. Dostávám poslední dobu i taková jako znamení od osudu, že se mi různě zjevují šestky, ať už je to tachometr v autě, nebo jsem vytvářela nejlepší knihy a prostě vyšlo 16, takže zase ta šestka. Prostě ta šestka mi třeba poslední 2 týdny strašně moc v životě jako problikává a to beru jako dobré znamení toho, že jsem si vybrala správně a že mi osud dává jako znamení, že tentokrát už to fakt bude dobrý. Takže jenom bych možná velmi ještě rychle odskočila, že prosím, neberte to tak, že tím, že tady budu spát šestky, že chci nějak všechny stahovat negativní energii nebo tak, jo, protože teďka bych řekla, že je hodně trendy, to je asi blbý slovo, ale prostě hodně lidí, že je fakt jako pozitivní život a já znám strašně moc lidí, kteří třeba ani se nedívají na horory, protože se snaží opravdu zaplňovat jenom pozitivníma věcma, které vám dají něco dobrého, přinesou něco příjemného, které vás prostě uvozovky netáhnou dolů. Protože i v knize Démonologové bylo řečeno, že když trošičku otevíráte dveře, jakože otevíráte těma hororama, možná i já trošičku těma šestkama, tak jako je to přece. Ale já si myslím, že tohle otevírání dveří třeba jako trošičku je, ale jenom úplně na pidi škvíru. A zase si myslím, že adrenalin v životě musí být a prostě ten knihánkov, jako, já mám takové dvě strany, takovou jako temnou a potom takovou jako sluníčkovou, ono to jde úplně proti sobě, ale jsem to já, takže jsem si říkala, jo, prostě si ty šestky vyberu, mám ráda horory a všechno tady tohleto, takže to ke mně v podstatě jde. Jo, takže neberte to tak, že bych chtěla nějak třeba někoho zahrnovat negativní energii, nebo že bych si chtěla s něčím zahrávat. Já si myslím, že když k tomu člověk přistupuje s úctou, pokorou a ty dveře otevře jenom trošili linku, takže to je furt ještě v pohodě. Jo,
A říkám, já trošičku adrenalinu k tomu životu potřebuju, takže u mě prostě najdete i takové temné, strašidelné věci. No, ještě jedna věc na úvod. Jo, už jsme na 5 minutách, pořád je to úvod, dobrý, nicméně. Určitě mnoho z vás, já jsem to říkala i na tom streamu, ale mnoho z vás napadne sliby a plány, Jirča Slibotechna, to už tady bylo tolikrát. Já jsem to vysvětlovala, zase se odvolám na ten stream, ale já jsem to vždycky myslela opravdu upřímně, já jsem si to vždycky hrozně přála. Já totiž tím, že máme jakoby domov důchodců pro pejsky, zároveň já mám knihánkov, tak ve mně se to dlouho tak jako nějakým způsobem mlátilo. To tady dneska taky ještě trošičku naťuknu. Nicméně vždycky jsem si hrozně to, co jsem plánovala, přála. Ale v podstatě nikdy jsem to nedodržela, nebo jenom v nějaké jako minimální míře. Takže naprosto chápu, že mi nevěříte, že i třeba teďka si řeknete, nevěří mi. Je to naprosto v pořádku, je to pochopitelné. Já, pro mě osobně tohle je, jako nikdy neříkej nikdy, ale je opravdu jako nějaké poslední plánování a sliby a jako nějaké vize v hlavě, protože tentokrát, pokud to fakt nesplním, tak už se na to snad všechno vykašlu, protože mě samotnou to vždycky velmi mrzelo, když jsem něco naplánovala, pak jsem to neudělala, měla jsem pocit selhání a já jsem celkově prostě měla asi dost jako silný depky a to se odrazilo úplně ve všem. Já s tím bojuju, nebo spíš je to všechno o nastavení v hlavě. A musela jsem si hodně věcí přerovnat a cítím se jako silná a připravená opravdu se do toho opřít. A ono totiž to není jenom takhle jako nějaké slibování na internetu, to je v podstatě uvozovky převorání celkového mého vnitřního nastavení, celkového mého nějakého vystupování v životě, komunikace s ostatními a tak dále, smečka, třeba i cvičení, oblbý cvičení. Já prostě několik let chci cvičit a místo toho jsem se každý den přejídala čokoládou, třeba 200 gramů, takže to je prostě všechno, jo, to není jenom internet, takže je to pro mě fakt extrémně důležité a dám do toho prostě všechno, jo, takže pokud mi nevěříte, je to absolutně v pořádku, je to naprosto jako pochopitelné, nicméně já tohle samozřejmě dělám i hodně kvůli vám, protože bych chtěla, abyste mě sledovali rádi, aby vám to sledování videí přinášelo nějakým způsobem dobrý pocit, dobrou náladu a tak dále, ale primárně to dělám hlavně kvůli sobě, protože já fakt strašně chci a vidím v tom jakoby ten smysl a už se nenechám odradit, už se nenechám zlomit ani hejtama, prostě do toho půjdu naplno a dám do toho všechno, protože mou náplní v životě opravdu jsou ti pejsci a knížky. A cítím v tom maximální propojení, budu se z toho snažit vytvořit i pro vás jako maximální propojení, dělat hodně bazárků, prostě fakt to rozjet, protože já díky YouTubeu jsem mohla založit domov důchodců pro pejsky a můžeme vlastně pomáhat starým pejskům, kteří by jinak umřeli v útulku. Takže už tady tohle je prostě úplně jako, jakože wow, jakože jsem na to fakt jako hrozně hrdá a dlouho se to ve mně trochu jako zase míchalo, protože jsem si říkala, tyjo, být youtuber a zároveň mít charitu, tak to jako nějak nejde k sobě, ne? Protože v každém tom světě, ať už jakoby mezi booktuberama nebo i mezi psíma záchranářema, tak jsem si připadala trošku jako taková bílá vrána, protože jsem vybočovala, jo? Protože jaký psí záchranář je youtuber a zároveň jaký teda booktuber nebo youtuber má jako takhle charitu. Já jsem si říkala, tyjo, to snad jako nejde. Jako, na jednu stranu to jde dohromady, na druhou stranu mám pocit, že, nebo měla jsem pocit, že určití jedinci z obou dvou těch skupin mě v podstatě za tu moji druhou polovinu nějakým způsobem kritizovali nebo vylučovali nebo pomlouvali a tak dále. Ale to je další věc, že prostě já jsem se musela smířit s tím, že a mě někteří lidi nemají rádi, to teda zní hrozně jako dětinsky, ale spíš jsem se musela smířit s tím, že prostě o mě budou kolovat lži, o našem spolku budou kolovat lži, pomluvy a že s tím prostě nic neudělám. Jakože můžu se občas zkusit obhájit, ale jako v podstatě nemáte jak, jo. To, jak teď jsem nedávno u jedné mé kolegyně si v komentářích přečetla, že v podstatě jedno nakladatelství si přestalo posílat knihy vlastně proto, jak já jsem a že já jsem ty jejich knížky prostě z jejich produkce začala hodnotit jako schválně negativně, jo.
co proti tomu říct, je to lež, které lidi věří očividně a je to lež, proti které já se ani nemůžu bránit, protože když jsem tam napsala komentář, tak jsem zjistila, že paní booktuberka si mě blokla a já vlastně ani nemůžu tam nic napsat, jo, takže prostě musela jsem se smířit s tím, že proti některým věcem nemůžu bojovat a můžu se jenom snažit tvořit prostě svoje stabilní místo na internetu, nějaký ostrůvek, prostě Knihánkov, a kdo bude chtít, tak může být součástí Knihánkova, může být součástí naší Smečky, může nás sledovat a snad člověk sám pochopí prostě, jací jsme, nebo já už prostě si chci budovat prostě svůj spolek, svůj YouTube kanál, svůj ostrov, a pokud možná nehledět na ostatní, jakože já miluju knižní videa, vždycky budu sledovat jako knižní videa, ale taky už osekávám, koho sleduju, koho nesleduju a prostě chci si vytvořit svůj vlastní svět. A vlastně myslím si, že se mi to i podařilo, akorát jsem musela hodně věcí pochopit, hodně věcí přijmout, něco i zkousnout, z něčeho se určitě poučit a troufám si říct, že se mi to jako povedlo, nebo cítím se uvnitř silná a hrdá na to, co prostě se vybudovalo a musím se zatím stát a děkuju vám všem, kteří jste zůstali, protože si myslím, že poslední roky byly docela velkou zkouškou i pro mé sledovatele a že opravdu zůstali ti nejvěrnější. Třeba se někdo vrátí, určitě někdo nový přijde, ale vy, kteří jste zůstali a pořád mě podporujete, tak jste prostě ti nejvěrnější a nejlaskavější sledovatele, které si člověk může přát. Takže já vám strašně moc děkuju, protože si myslím, že za poslední roky byla poměrně znatelná má totální seberestrukce na internetu, v onlineu i v offlineu. Bohužel jsem to dopustila, moc se na tom odrazily i ty hejty, je mi líto, že jsem to dopustila, jsem na sebe naštvaná, ale hold, můžu se z toho akorát jako teďka nějak poučit a prostě jet dál, takže jsem jenom chtěla takhle ještě poděkovat všem, kteří zůstali, kteří nás nepřestali mít rádi a vážím si vás strašně, strašně, strašně moc. No, takže do toho plánu docela dost jako šlapat, opravdu věnovat se maximálně spolku, věnovat se maximálně Knihánkovu, oboje to propojovat, protože ona je to vlastně ta stejná věc, akorát má jakoby dvě odnože, knížky a pejsky. A pokusím se udělat prostě maximum toho, co dokážu. Teďka třeba vyrábíme nádherný merch, který bude propojením pejsků, propojení knížek, takže úplně ideální pro pejskaře knihomola, ale ať pejskař nebo knihomol, každý si tam najde své. To mě hrozně nabíjí, napřed jsem se toho strašně bála. Takhle jako produkovat vlastní věci, teď se mi to jako extrémně líbí a fakt jako cítím jako obrovský drive a motivaci a sílu prostě tohle dělat, jo. Protože já jsem měla moc krát různé sama pochyby, třeba když jsem celou noc nespala, celou noc jsem prostě uklízela kakánky a do toho přijdou smrti a tak, tak já opravdu, mě to málem zlomilo ještě v kombinaci s těma hejtama. Já jsem prostě byla totálně na dně. Co přesně se dělo, třeba to někdy řeknu, třeba to nikdy neřeknu, ale byla jsem na dně a v místech, u kterých bych si nikdy nemyslela, že můžu vůbec být. Takže to pro mě byla obrovská jako zkouška. Je mi líto, že jsem to zažila, že jsem to dopustila, ale na druhou stranu mě to zocelilo určitě, takže asi člověk prostě, co tě nezabije, to tě posílí. No. Takže tak. No, já se omlouvám, to video já jsem chtěla krátké a vidíte, jak to zase dopadlo. A možná si říkáte, že Hero Hero je všude, když teda už tak trošičku postoupím k tomu Hero Hero. Vždycky má každý Hero Hero, ale já to miluju. Já to miluju, já vlastně odebírám, nebo teďka, jak jsem vlastně založila ten nový Hero Hero kanál, tak mi se to zrušilo, to předplatné, ale zase to budu odebírat. Odebírám třeba radši knihu, chci odebírat prostě své oblíbené takhle lidi. A já hrozně ráda, když někoho jako ráda sleduju, tak já ho ráda podpořím, jo. Já jsem jakoby, bych řekla, že dokážu být celkem štědrý člověk, jo, a že se dokážu tak docela roztočit, že když fakt někoho ráda sleduju, tak ráda ho pozvu na virtuální kafe, ráda zaplatím Hero Hero předplatné, prostě a když s někým trávím čas prostřednictvím videí, tak já hrozně ráda mu jakoby takhle něco pošlu, jo, takže já sama ráda takhle podporuju a navíc Hero Hero je úžasná, jako je to úžasný koncept, je to úžasná komunita, já jsem teďka hodně komunikovala s tou podporou a jsou skvělí, takže já Hero Hero miluju tak nějak celkově. Jediná chyba, kterou tam vidím, je, že nemůžete vyloženě, že třeba když nahrajete nějaký bonusový odkaz, jako
obsah, tak vy můžete to jako prolinkovat, jako sdílet přímo odkaz na tu přímo věc, kterou jste nahráli. Nebo jsem nezjistila zatím, jak se to dělá, ale jinak Hero Hero miluju, vidím v tom obrovský smysl, strašně fandím všem, kteří si Hero Hero založí, podle mě je to naprosto jako úžasná věc. A snad čeští takhle sledovatelé, já si myslím, že jsou tomu velmi jako nakloněni. A snad budou třeba i víc, protože si myslím, že Hero Hero umožní mnoha lidem fakt to dělat naplno. Takže já sama za sebe Hero Hero miluju, ať už jako tvůrce, tak i jako nějaký odběratel nebo sledovatel, fanoušek, protože si myslím, že to je úplně jako nová éra a je to něco úžasného. No a po 15 minutách se dostáváme k tomu, co vlastně ten můj nový Hero Hero kanál přinese, nebo proč byste ho třeba mohli odebírat. Já jsem měla 3 Hero Hero kanály doteď, nebylo to z toho důvodu, že bych na tom chtěla co nejvíc zbiznisovatět, já jsem to chtěla mít rozstříděné, ale velmi jako detailním přemýšlením jsem zjistila, že budu mít prostě jeden Hero Hero kanál, který se budu snažit mít jako extrémně vymakaný a dělat to prostě co nejlépe dovedu a jsem na to fakt jako hrdá, na tady tenhle koncept, myslím si, že opravdu přináší naprosto jako novou éru Knihánkova. Nicméně nejen, že ten Knihánkov bude obohacen o to Hero Hero, on i na YouTube bude jako daleko bohatší, našlapanější a tak dále. Já, než jsem tady tuhle vizi vymyslela, tak mi to trvalo hodně dlouho, opravdu jsem si na tom dala záležet, s mnoha lidmi jsem to konzultovala a nebylo to jen tak, jako že bav, teď vymyslím tohle, já jsem přemýšlela jako nad vším, nad celkovou tou strukturou, nad tím, jestli vůbec budu schopna to stíhat. Vytvořila jsem program na míru, myslím si, že i na míru mému životu, protože můj život je takový, že se úplně naplánovat nedá. Nikdy nevíte, co se jakému pejskovi stane, kdy jak skončíte na pohotovosti, kdy budete spát, kdy nebudete spát. Prostě nemám to úplně ve svých rukou, ten život nebo harmonogram. Takže jsem se snažila myslet i na tady tohleto, ale myslím si, že prostě to, co jsem vymyslela, tak že to je prostě fakt jako dobrý. Tak! A já jsem dokonce předtím i projela úplně veškerý svůj YouTube a i ten předchozí kanál, prostě úplně všechna videa, která jsem kdy natočila, přemýšlela jsem nad jednotlivými rubrikami, nad bonusy a tak dále, takže opravdu jsem se na té přípravě dala záležet. A jako takové shrnutí, co najdete na Hero Hero, bych mohla říct, že tam budou videa o 6 dní dříve než na YouTube. Na YouTube teda vždycky potom vyjdou o 6 dnů později, v 6 hodin večer. Přičemž na Hero Hero nebudou s reklamami. Budou tam bonusy. Jo? Já jsem se snažila ten koncept vymyslet tak, aby na YouTube pořád bylo to nejhlavnější. A to Hero Hero bylo uvozovky pro ty největší fanoušky, pro ty největší srdcaře, kteří prostě chtějí ještě něco víc, jo. To znamená, že pokud máte rádi Knihánkov, můžete ho prostě dále sledovat na YouTube, v podstatě nic se nemění, spíš naopak, mělo by to být všechno bohatší, pravidelnější, prostě lepší, nové rubriky a tak dále. Ale na tom Hero Hero najdete jako nějaký bonusový obsah, který nějakým způsobem bude doplňovat to YouTube, bude na něho navazovat, bude se to vzájemně propojovat, jo. Takže například holky natočí video a mamka babička a potom třeba bude 6 bonusových otázek na Hero Hero pro ně, jo. Nebo u lákačky. 6 a 6 knížek z lákačky, tomu se ještě dostaneme, jo. Prostě i ta 6 se tam bude dost často promítat. Přičemž některá videa, jak jsem říkala, že budou o 6 dní dříve, tak u některých videí, například Silvestr, to vždycky točím na konci roku, prostě děkuju za ten rok, vychází to video na Silvestra, a nebo třeba když vyjde video k aukci, která bude pro smečku, tak to vlastně vyjde přímo na YouTube a nevyjde to na tom Hero Hero o těch 6 dnů dřív, ale vždycky to vykompenzuju nějakým bonusem, jo, takže například když vyjde aukce, tak ten, kdo se zapojí s Hero Hero a nevím, dostane záložku zdarma, bude nějaké ještě bonusové video k tomu silvestrovskému, prostě bude tam nějaká výhoda. No a záznamy streamu, jo, takže abych to zhrnula, tak takové hlavní důvody, proč si to Hero Hero předplatit, nebo jako bonusy, co vám to přinese, protože já jsem chtěla, aby to přineslo pokud možno co nejvíce bonusů, protože když už někdo mě touhle jakoby cestou podpoří, tak mně to přijde takové fair, pokud možno co nejvíce se tomu člověkovi
odvděčit nebo prostě přinést mu jakoby to nejvíc, jo. Takže teďka kolem 20. minuty zhrnutí těch největších bonusů a hned proč. Takže videa o 6 dní dřív a bez reklam. Každý měsíc soutěž nebo soutěže, ať už o knižní balíčky nebo poukázky. Záznamy streamů a bonusy. Jo? Záznamy streamů. Streamy se změní v tom, že budou mít témata. Budou tam právě zařazeny třeba i knihy a filmy, takže společné čtení, společné sledování. Vždy na konci měsíce vydám harmonogram pro měsíc příští, abyste věděli, jaká témata budou. Samozřejmě se tam vždycky budeme i bavit jako tou volnou diskuzí, to 100% ano, ale zároveň každý ten stream ponese nějaké téma, ať tam prostě máme něco, o co se jakoby můžeme opřít, prostě nějakou jakoby hlavní zápletku, tak bych to řekla. Ty streamy budou mít ideálně kolem 2 hodinek. A měsíčně budou 3 streamy a pak pauza. Já jsem totiž zjistila, že ta pauza mi dělá hrozně dobře. Ne, že si jako oddechnu, já to miluju, ale prostě je to nějaká jakoby regenerace. A protože fakt do těch streamů taky chci dát maximum, tak jsem zjistila, že mi ta pauza vyhovuje. Takže budou vždycky 3 streamy, pauza. 3 streamy, pauza. 3 streamy, pauza. No. Třeba teďka v červnu, tak dneska 6.6. tam bude host z Denda, 13. června společné sledování filmu Fall, 20. června host naše účetní Vladěnka, jo? Takže to například, potom 27. pauza, jo? 3 streamy pauza, 3 streamy pauza. A ty soutěže, když se k tomu ještě vrátím, tak to mi právě přijde jako fajn možnost, jak poděkovat, jak něco taky dát na oplátku, jo? Snažím se, nebo budu se snažit, chtěla bych na tom Hero Hero mít fakt takovou tu nejsilnější komunitu, takovou jako vyloženě jako rodinu, ono to možná zní jako kliše, ale když se tam přihlásíte, tak opravdu se budu snažit udělat jakoby maximum ze své strany, abych vám to mohla nějakým způsobem jako ne přímo vrátit, ale abyste prostě fakt něco za ten odběr dostali. Tyjo, setmělo se. Začalo pršet. A blíží se bouře. Znamení z temnoty. Další. Tak. Takže. Chtěla bych trošičku více vysvětlit ty bonusy jako takové. Jak jsem říkala, bude to na sebe takové navázané, propojené, doplňující. Stačí sledovat YouTube, mít Hero Hero vůbec není jako podmínka, ale zároveň to Hero Hero prostě to bude nějakým způsobem ještě jakoby nadstavovat. Jo? Takže na YouTube vlastně uvidíte jakoby to hlavní, ale tam budou ty bonusy. No a teďka, jak si ty bonusy jako představit, jo? Takže já jsem si vypsala všechny rubriky, které jsem natáčela, točím, chci točit, možná budu točit, to si za chviličku projdeme. Jenom ještě rychlá věc, že možná tam bude i nějaký jako obsah, který vůbec jako nikde jinde nebude. Tím mám hlavně na mysli rubriku Ze srdce. Asi nějak tak by se jmenovala, což by byla jako hodně osobní rubrika, hodně osobní témata. V podstatě bych tam mohla otevřít vlastně všechno, včetně, já nevím, různých těch mých stresů. Vlastně všechno, jo, všechno. Ať už o knihánkovi, o knížkách, o mé psychice, o tom, jaké je to vést spolek, o tom, jaké je to vést tenhle život, jakoby fakt jako na férovku a hodně otevřeně, hodně upřímně. Prostě až moc upřímně na YouTube, takže radši bych to dala na to Hero Hero. Jako já bych to chtěla udělat, protože si myslím, že třeba někomu by to mohlo i pomoct. Ale určitě to nebudu dělat jakoby ještě hned teď. Musím trochu ještě počkat, až prostě přijde ten pravý čas, abych fakt se na to cítila, ale když tak mi dejte vědět, jestli by vás to zajímalo, ale jako já bych chtěla, i když teda to bude opravdu velice osobní, protože já jestli to budu točit, tak teda jakoby v podstatě v maximální otevřenosti. Chtěla bych to udělat, ale říkám, až přijde čas, rozhodně to nebude jako někdy teďka. Případně ještě nějaká jiná bonusová videa, například i s holkama o životě,
I když tam možná by část byla i na YouTubeku, to uvidíme, nebo nějaké losovačky. Protože mě třeba hrozně baví, jak si Penny and Books, Kája, jak si jednou za měsíc losuje knihy, vlastně vozovky staré knihy z knihovničky, které bude číst. Mě to jako hrozně baví a docela mě to taky láká, ale tam zase nevím skrz stíhání času a tak, takže to taky nevím, jestli budu dělat, ale pohrávám si s tou myšlenkou. Tak a teďka ty bonusy k těm jednotlivým rubrikám. Takže uděláme to tak, že si prostě projedeme ty rubriky a já to prostě budu doplňovat. Takže novinky a přečteno, tak to jsou rubriky, které vlastně bonusový obsah mít nebudou, ale vlastně můžu říct, že jako jedny z mála nebudou mít bonusový obsah, protože skoro všechny nebo opravdu hodně, hodně rubrik bude mít bonusový obsah na Hero Hero. Já jsem si prostě vybrala tady tuhle cestu vlastně nějaké návaznosti nebo doplňujících bonusů k těm videím, co budou na YouTube, protože mi to přijde takové asi nejvíc přirozené, že prostě na tom Hero vyložení nebude něco, co nikdy, jako taky tam bude to, co nikdy jindy nenajdete, jo, záznamy streamu, případně třeba nějaká ta hodně osobní videa, ale jinak je mi sympatická právě spíš ta verze, že na tom Hero Hero bude něco, co vlastně bude navazovat a doplňovat jako YouTube. Že si to taky jako prémiový obsah, ke kterému se jindy nedostanete, ale zároveň mi to přijde takové jako nenásilné a, jak jsem řekla, přirozené. Ale novinky a přečteno teda, nebo aspoň to zatím neplánuju žádný jakoby bonusový obsah k ním, ale budou mít trošičku jiný kabátek na začátku, takže jakoby nějakou změnu na nich uvidíte, ale ta změna se spíš bude týkat YouTube. Vlogy, tak celkově se chci hodně zaměřit na vlogy, ale vlogy vlastně taky budou v podstatě celé na YouTube, nebudou mít asi bonusový obsah na Hero Hero, ale často tam třeba něco zmíním, co bude. Vlastně možná budu mít bonusový obsah na Hero Hero, protože třeba nevím, udělám si tam oblíbenou večeři a řeknu tak a recept najdete na Hero Hero. Takže možná vlastně jo, vlogy budou mít taky nějaký bonusový obsah. Takže tam budu spíš tak jako odkazovat třeba na něco, co bych takhle mohla někde rozvést. Jinak na vlogy se chci opravdu hodně zaměřit, ať už to budou knihodny nebo život se smečkou, protože bych chtěla jakoby točit v podstatě psí vlogy a knižní vlogy. Chvilku jsem aj přemýšlela, že bych to točila všechno jakoby v jednom, což jako taky není špatný, ale a tak nějak jsem nakonec cítila, že bude lepší prostě točit knihodny a život se smečkou. A každopádně určitě bych se na ty vlogy chtěla hodně zaměřit. Ono ty vlogy je poměrně to zpracování, to se, jako ten edit, střih, trošku leze do času, ale chtěla bych si na to ten čas najít, protože je to něco, v čem jako vidím hodně velký smysl, takovou nějakou i naši budoucnost prostě celkového YouTube mého, protože si prostě myslím, že když už tenhle život s knížkama a starýma pejskama žiju, tak by bylo super, kdybyste ho prostřednictvím těch vlogů mohli prožívat vlastně spolu se mnou. Přijde mi to velmi jako osobní a moc se mi to líbí, takže na vlogy celkově bych se chtěla opravdu hodně zaměřit. No a teď teda ty hlavní bonusy, jo? Takže čtení s maminkou, čtení s babičkou. Obě tyhle rubriky máte moc rádi, já se vůbec nedivím, já vždycky, když holky natáčí, tak si tady lehnu na postel a nadšeně to poslouchám a pak si to třeba pouštím i z YouTubeka, já to taky miluju, když natáčí. Sice do toho musím dokopávat, ale prostě když sednou a mluví, tak to fakt stojí za to, taky to miluju. No a ta videa vlastně budou jako doteďka, prostě vždycky bude čtení s babičkou, čtení s maminkou, ale potom přijde ještě bonus na Hero Hero. Na YouTubeku to prostě bude jako doteďka, nijak osekané, prostě jak jste zvyklí, budou mluvit o tom, co přečetli. Ale na Hero Hero potom vždycky ještě vyjde nějaký jako bonusový materiál. Myslím si, že to bude o tom, že jim budu třeba dávat nějaké otázky, nějaké doplňující otázky. Jinak tohle je všechno teorie, zatím potom, až to v praxi poběží, tak třeba se i něco trošku pozmění, nebo třeba najdu ještě něco nového. Prostě tohle je teorie, praxe ukáže. Potom i díky praxi sami pochopíte, ale takhle nějak zatím to plánu dělat. Takže jak mamka, tak babička potom na Hero Hero budou prostě odpovídat na nějaké bonusové otázky, kterých asi bude 6, no, nebo 6 a něco. Tak, hosté Knihánkova opět budou nějaké doplňující otázky. Knižní lákačka, tak tam nastane jako docela taková jako velká věc u knižní lákačky, protože
Já vlastně, co točím, tak s knižní lákačkou mám takový jako problematický vztah, protože ono je to neuvěřitelně pracné, tu knižní lákačku vytvořit. A já jsem vždycky měla jako takové etapy a vlny, možná si to pamatujete, že jsem si říkala, tyjo, tak mám to točit, nebo nemám to točit, když potom to stejně vlastně ukazuju v novinkách a je to prostě piplačka. Fakt mi dávají zabrat, ale i když se občas říkám, hej, vykašlu se na to, radši si budu číst. Že samozřejmě já bych měla číst víc, nebo chci číst víc, tak to je správně, chci číst víc. No ale potom mi to stejně nedá a tu lákačku si nakonec řeknu, ale jo, tak já ji točit budu. Prostě mám díky tomu přehled a lidi mají rádi, jsou za ní rádi, takže jsem si stejně vždycky nakonec řekla, jo, budu ji točit. A když jsem si vlastně už v hlavě tak nějak rozhodla, že budu zakládat Hero Hero, tak jsem chvilku přemýšlela nad tím, že bych tu knižní lákačku dávala jenom na Hero Hero, pro ty moje nejvěrnější. No ale potom mi zas bylo líto lidí na YouTube, že jsem si říkala, třeba na YouTube někdo prostě, nevím, chudý hodně, kdo mě nechce podpořit. I když ono těch, při dnešních cenách, těch 6 eur, jakoby, to je vlastně jedno kafe ve Starbucksu pomalu, ne? Ale tak jako jasně, Starbucks je předražený, ale zase je dobré, jo? No, dobrý, už nemůžu tak odbočovat. Prostě bylo mi líto lidí na YouTube, tak jsem si řekla, tak já to nějak zkombinu. A nakonec jsem se rozhodla, že knižní lákačka bude na YouTube, ale na Hero Hero bude hlavní, jakoby to hlavní, jo? Že třeba, nevím, plácnu, zpracuju 40 knížek, prostě vytvořím si seznam knižní lákačky, 40 knih. No a na YouTube vyjde knižní lákačka 6 plus 6. To znamená, že já si vezmu nějakou mísu, nahážu si tam všechna ta čísla, budu mít zpracovaných 40 knížek, nahážu si tam 40 papírků a budu losovat. A prostě z těch 40 knížek, nebo prostě z toho celkového počtu knížek, které budou v lákačce, vyberu náhodně 6 a 6 a ty představím na YouTube a zbytek bude na Hero Hero. Takže tam budeme mít i takový trošku adrenalinek v podobě toho losování. A jako mám z toho dobrý pocit, ze všeho mám dobrý pocit, jak jsem říkala, opravdu jsem tady tenhle celý koncept Hero Hero vymýšlela velmi dlouho, detailně jsem se nad tím prostě zamýšlela úplně do nejmenšího detailu, takže si zatím stojím. A Bojíme se rádi, tak to je rubrika, která taky bude vycházet častěji, je to takové moje miminko, které jsem strašně moc zanedbávala, přitom ho tolik miluju, takže opět se hodně vrátíme k hororům a bonus na Hero Hero bude v tom, že tam budu sledovat vlastně vždycky o šesti filmech, budu mluvit v tom videu Bojíme se rádi na YouTube, no a potom na všech 6 trailerů se podíváme společně na Hero Hero, takže na YouTube najdete jakoby ty recenze nebo moje názory a potom ke každé té epizodě se ještě společně budeme moct podívat na všechny trailery na Hero Hero. U těch trailerů skrz ty horory je to takové, že občas vám vyzradí až moc, ale já osobně třeba hrozně ráda se dívám na trailery k hororům, takže se takhle budu moc ráda dívat s váma na Hero Hero. No a filmy, seriály, tam to ještě nemám úplně ukotvené, jestli budu točit přímo jakoby Netflix, nebo jak to přesně bude. Každopádně občas bych taky chtěla se věnovat i filmům, seriálům a tam to bude podobně, jako Bojíme se rádi. Na YouTube vždycky vyjde nějaké povídání o tom a potom se podíváme na Hero Hero, na trailer, potažmo trailery. Uvidíme, jak to uchopím. Potom nové rubriky, které přijdou na 100%, tak to jsou rubriky 2 a 1. 3 a 1, kňánkovské nej. Já si myslím, že rubriky 2 a 1 a 3 a 1 budete milovat. A protože jste o ně i psali. Myslím si, že Stromovousek o ně hodně psal. A já je miluju už teď a to jsme ještě ani nezačali. Akorát to bude trošku složitější na organizaci. To znamená, abychom všichni přečetli tu stejnou knihu a hlavně, abych potom ty ostatní dokopala natočit o tom se mnou video. Každopádně rubriky 2 a 1. 2 lidi a 1 knížka, 3 a 1, 3 lidi a 1 knížka. 2 a 1. Já z Denda kniha. Já mamka kniha. 3 a 1. Já mamka z Denda kniha. Nebo možná spíš častěji já, babička, mamka kniha. Vždycky přečteme stejnou knížku, budeme o ní mluvit. To video bude mít část, která bude bez spoilerů, potom ale i spoilerovou část, protože když čtete knížku, občas to tak plní dojmu, že jsem si říkala, jo, třeba si to najde někdo, kdo tu knížku taky přečetl. A můžeme pokecat o těch spoilerech, což jako je hrozně fajn. Takže tyhle rubriky budou určitě a právě na Hero Hero zase vždycky k ním najdete nějaké doplňující otázky. Kniánkovské nej,
Tak to budu točit čtyřikrát do roka, akorát rok 2023 bude třikrát, ale tak 2023 protože jsem toho stejně zatím tolik nepřečetla, takže bude jakoby jedna souhrná leden až červen a potom vlastně červenec až září a říjen až listopad. Vždycky zase budu mít papírky, jestli si pamatujete měsíční nej, tak to bude něco podobného, budu prostě z toho množství knížek, které jsem přečetla, vybírat nejlepší knihu, nejlepšího hrdinu, nejslabší knihu, nejkrásnější obálku, nejhorší obálku a vlastně budu to dělat čtyřikrát do roka, tentokrát teda třikrát letos, ale jinak čtyřikrát. A potom na konci roku jedno souhrne a vlastně z těch výherců, z těch čtyř vlastně částí roku vyberu toho jednoho kompletního za celý rok. Jestli to nechápete, nevadí, uvidíte až ono, hele, teorie je teorie, teorie je prostě jako nuda v podstatě. Nejdůležitější je ta praxe. Ta praxe ukáže, jak to bude fungovat a hlavně vám dokážu, že to dokážu. Takže dobrý, prostě tohle teorie vidíte v praxi. No, takže to je kněhankovské nej a přemýšlím, to znamená, že nevím, jestli jo nebo ne, ale láká mě to točit teda rubriku z klasiky, věnovat se jako klasice, což by třeba mohlo pomoct i maturantům, takové jako nějaké rozbory děl, lajkem, člověkem, co vlastně neměl rád povinnou čerbu, takže si myslím, že by to mohlo být těm středoškolákům mají zajímavý docela. A potom od A do Z, což jsem mimochodem asi předevčírem zjistila, že tuhle rubriku točí i Popelka. Takže doufám, že by to nebrala, že ji kopíruju nebo vykrádám, ale mě to napadlo už asi před rokem, akorát jsem se k tomu pořád ještě nedostala. To by byla, u mě by to byla rubrika, kde bych právě, nevím, přečetla Les v domě od paní Mornštejnové a o té knižce se právě bavila úplně včetně spoilerů. Rubrika od A do Z by byla pro lidi, kteří tu knížku taky mají přečtenou a chtějí prostě si o ní s někým popovídat. Mě to třeba hrozně baví, nebo když dočtu nějakou knížku, například přečetla jsem Na smrt a kdyby existoval booktuber, který by natočil video věnující se této knize, včetně spoilerů, byla bych mega šťastná probrat prostě s někým nebo slyšet někoho, co si myslí o tom, co tamhle udělal Karl, co tamhle udělal Viktor, co tam ta scéna. Já bych to milovala a právě proto, že já bych to milovala, jsem si říkala, že bych to mohla sama natáčet, ale bylo by to pro lidi, kteří mají přečteno, protože by to bylo včetně spoilerů. A nevím, jestli se do toho pustím, když tak mi dejte vědět, jestli by vás to třeba bavilo. No a dostáváme se na konec. Mě teďka ještě čeká docela hodně práce. Předělávání všech popisků u všech videí na YouTube. Potom ještě plánuju točit trošku víc reel na Instagramu, a tak to jsou spíš takové blbůstky u mě, takové jako doplňkové, ale taky bych to třeba chtěla zkusit. S nějakýma hezkýma písničkama mít tam videa, takže to uvidíme, jak se mi jako povede, to už jsou spíš takové jako doplňující věci. Tak, tohle video bylo strašně dlouhé, takže jsem před tímhle, nebo teď jsem se rozhodla, že před tímhle vydám ještě jedno, co teď natočím, nějaké krátké zrnovací. Takže vy, co jste tady, tak jste viděli celé tohle dlouhé video, za což vám moc děkuju, ale kdybyste chtěli taky ještě zrnovací, co vyšlo před tímhle, je to strašně zamotané, já doufám, že sama se do toho nezamotám. Ty brďo, no, chaos, no, každopádně... Poslední věc, já jsem říkala, že 6.6. začínáme s novým štítem, což je pravda, s novým čistým štítem, ale já jsem říkala na tom streamu, že co nestihnu dostříhat nebo sestříhat a zveřejnit do 6.6., tak to prostě už nechám být, zapomenu na to. S mnoha videí jsem to tak udělala, věřte mi. Nevíde ani make-up rutina, to teda ne z toho důvodu, že bych nechtěla, ale z toho důvodu, že jsem zjistila, že ty záběry jsou poškozené a nešly použít, tak ho to natočím prostě novou, jo. Ale některé vlogy ještě vyjdou, takže nějaký uvozovky, restíky si ještě trošičku chviličku potáhnu. To se nepočítá, ne. Jako ty vlogy jsou totiž extrémně prostě na čas to zpracovat, ale zároveň zrovna tyhle jsou tak super, že je prostě chci zveřejnit. Já je mám vlastně i všechny už jakoby rozpracované, akorát je musím ještě dotáhnout, ještě tomu věnovat prostě pár hodinek. Možná pár desítek hodin, když je to víc vlogu. Každopádně ty vyjdou. Takže teďka prostě v nějaké době, třeba nevím, 2 týdnů, nebudu si radši dávat ultimáta nebo nějaké termíny, ale prostě teďka ještě čekejte nějaké vlogy, co uvozovky vyjdou jenom tak. Vlogy z minulosti, které ještě nebudou o 6 dnů dřív na Hero Hero, prostě je to takový nějaký dojezd. No a potom teda už to bude, jak to bude, jo. Takže jenom abyste věděli, že ještě nějaké ty vlogy vyjdou, ale jinak už opravdu začínáme takhle novou éru. No a přemýšlím, jestli ještě něco říct.
Uvidíme, jak se mi bude dařit. Držte mi pěsti. Děkuju všem, kteří mi věří, kteří mě podpoří. Kdo mi nevěří, ale má mě rád, tak třeba tomu dejte čas a když uvidíte, že to šlape, tak třeba se na Hero Hero přihlásíte, jinak samozřejmě není vůbec jako nutnost Hero Hero odebírat. Snažím se to právě, nebo snažila jsem se to postavit tak, aby to pořád bylo funkční, smysluplné pro všechny, ať už budete jenom na YouTube, nebo na YouTube i na Hero Hero. Snažila jsem se to prostě fakt udělat na míru Knihánkova a všemu. Takže já moc děkuju, že jste se na tohle video podívali. Mám hrozně velkou radost, mám pocit, že se mi vrátila jiskra, radost ze všeho a že jsem to zase já. A děkuju prostě všem, kteří zůstali. Tak, ať každý den stojí za to, ať každý den stojí za to, život je krátký, tak čti co nejvíc a díky všem, kteří tady se mnou jsou. A jako já to plánuju rozjet. Jet rychlostí. Nekonečná jednička. Ne, nekonečná šestka, co blbnu. No nic, kamarádi, mějte se krásně, moc vám děkuju a jdem na to. Knihánkovi zpátky, Knihánkovi střelí tam, kde ještě nebyl. Prostě nová éra začíná, budíš započata. Tak, ahoj.